Tentokrát to bude znovu už jednou osvědčená soutěž, kterou jsme hráli s Evou Farnou. Je to soutěž Udrž tekutinu. Tekutinu budou držet Michal Suchánek a Matěj Rupert ve svých ústech. Musí se napít, budou mít plnou pusu vody a Richard jim bude něco vyprávět. Kdo první vyprskne vodu, prohrává. Kdo dvakrát vyprskne vodu, prohrál definitivně. Voda se nesmí polknout, připomínám, jo? Tak, jste připravený? Můžeme? Chci ti říct, že jsem v tom hodně dobrý. Ať říká nějaký muzikantský fóry. No to je pravda, říkej muzikantský vtip. Umíš muzikantský vtip? Nevím. Richard bude, tak jo, napijte se vody. Do bloků. Tomuhle se říká ulitej start. Ale definitivně... Ty se tak vypadáš, ty vole. Takže znovu poprosím do bloků. Necháte mě taky promluvit? Tak, připravit se, pozor, Richarde. Potká se takhle Američan, Žid a muzikant a pojďte. Matěj vede 1-0. Druhé kolo. Richarde? Přijede takhle Matěj Rupert do hotelu Voroněž a říká si, podívám se na televizi. Jedna. Michal má vůbec historicky první bod v téhle soutěži. Už jsem vyhrál. Ne, remíza zatím. Ale už si skóroval, Míšo. Třetí kolo. Richarde. Jednou takhle čeká Helena Vondráčková a Marta Kubišová na stanici. A říkají, někdo nám chybí. A jo, neckář. Kde asi je? Rozlínou se vlevo, vpravo a v tom jedem okolo auto a to řídí Václav Neckář. A povídá, ahoj holky, jste to vy? Dobře, dám jinej. Dostane se pán do pekla a povídá, co tady dáš za peklo? Všude je chlást a pití. Ne, tady hrajou Olympik, to je peklo. Drží. Dobře. Potká se Matěj Rupert a Michal Suchánek u křížíkový fontány. A potká... Matěj Rupert je vítězem země! Děkujeme! Za týden zase!